Hezké odpoledne. Jmenuji se Jana Postlerová, jsem herečka a přijela jsem do krásné Třeboně na pozvání hudební mládeže. Tady je její krásný zástupce, který mi právě drží zvuk, aby mě bylo slyšet. A přijela jsem si popovídat s mladými lidmi, naplněnými určitým entuziasmem a chutí se něco naučit o naší krásné mateřštině, o tom, jak ji bránit a o tom, jak ji prezentovat. Dostala jsem krásnou květinu a bylo mi tady opravdu, ale opravdu moc dobře. Děkuji. My děkujeme.